tiran? Quiero otro street. ¿Dónde tiran? ¿Dónde caen un nejnit moc se nedělo? Já se cítím úplně super, je mi dobře, nevolnosti po těch není ani pomátky, což jsem moc ráda. Trošku jsem začala mít problémy s tím, že mě bolí záda. Ale bolí mě fakt festově, od zhora až dolů, takže jsem objednaná na těhotenskou masáž a asi zajdu i k doktorovi, který mi předepíše nějaký fyzioterapie, už jsem s doktorkou domluvená. Tak jsem na to zvědavá a doufám, že mi to pomůže a uleví mi. Jinak co se týče nějakých mých bezprostředních pocitů, tak vždycky večer, pokud ležím v určitý poloze, jakoby na půl na břiši, na půl na boku, tak cítím takový lehký šmrdlání, takže si myslím, že v nejbližší době můžu očekávat kopance. Jinak Mimčo je veliký, odtemené, po kostrči nějakých 14 cm, váží 150 gramů. Dočetla jsem se, že je tam hodně aktivní, jelikož tam má spoustu místa, ale že ty pohyby ještě moc cítit nejsou. Dále jsem se dočetla, že se tvoří první stolice, takzvaná smolka. Má otvořené otisky prstů, což mi přijde hrozně zajímavý, takhle brzo. A další super věc je, že miminko už slyší. Už slyší a slyší vlastně tlukot maminčního srdce. A když takhle vám tady povídám, tak to údajně taky slyší, což je hrozně super. Jinak v příštím týdnu mě čeká poradna, tak se půjdu podívat za panem doktorem, on mě taky viděl. A tuším, že za nějakých 14 dní jsem uvedená na první těhotenské focení, tak jsem na to moc těším a to bude hodně super. Jinak další novinkou u mě je teda to, že jsem si nechala sundat od kadeřnice moje prodloužené vlasy. Bylo to hrozně nepříjemný, kurz v těch vedrech. Teď jsem ráda, že mám zase své krátké mikátko, teď to mám teda v drdolu, ale je to hrozně fajn takhle na to léto. A dohodli jsme se, že už to nebudu nasazovat určitě, možná leda tak potom, až budu mít po všem a bude klídek. Jinak v tomhle videu bych vám chtěla povědět něco o tom, jako jak se snažím hejbat. Já před otěhotněním jsem začala docela aktivně cvičit, chodit do posilovny a tak. Zhubla jsem nějakých 7 kilo, za což jsem byla úplně nejvíc ráda. To, že přišlo Mimi, tak samozřejmě plánovali jsme to, jak už jsem vám v minulých videích říkala. Ale už jsem tak jako měla radost z toho, že to jde hezky dolů a teďkon, že to zase naberu zpátky, ale tak to je z takového dobrýho důvodu. Tenhle týden jsem se vůbec nevážila, takže nevím, jaký mám váhový přírůstek. Takže tohle vám asi jako neřeknu. Ale teď bych se chtěla jako věnovat tomu, jak se hejbu momentálně, teďkon vlastně, co jsem v jiném stavu. První 3 měsíce jsem se nehejbala vůbec. To jsem jenom ležela, spala. Občas jsem se šla pozdravit s toaletou, jak je známo. A jako ty 3 měsíce byly fakt hrozný. Já se fakt divím, no tak dobře nejedla jsem, no, ale fakt se divím, že jsem jako něco nenabrala, když jsem byla zvyklá sportovat předtím. No a v tuhle tu chvíli snažím se chodit na procházky. Chodí na procházky, teď jsem našla úplně super videa na YouTube, kde jsou různý těhotenské cvičení a zaujala mě tam hrozně těhotenská yoga. Taky jsem začala zkoušet takový ranní stretching, asi na 10 na 15 minut, prostě se tak nějak protáhnout od zhora až dolů, tak jakoby nastartovat to tělo, ale tím, jak mě bolí ty záda, tak ono mi to uleví třeba na 2 hodinky, ale pak je to zase zpátky, no, takže se s tím snažím trošku bojovat, ale doufám, že mi pak ta fyzioterapeutka pomůže, no. Taky se chystám od příštího týdne začít chodit tak aspoň 2x v týdnu plavat, dát si, nevím, půl hodinku prostě na pohodičku, lehký tempo. Já jsem
občas plavat chodila, docela mě to bavilo, takže si myslím, že to plavání bude takovej příjemný jako relax, no, takže na to se moc těším. Jinak když už jsem u toho relaxování, tak na příští týden jsem objednána na svoji první těhotenskou masáž, moc se na ní těším, doufám, že to bude super. A chci vyzkoušet jakoby víc masérů, co mi třeba bude vyhovovat, protože jsem tam u nás ve městě toho našla docela jako dost, že docela dost lidí to dělá, tak jsem na to zvědavá a určitě vám dám vědět, jaký to bylo. Co taky mám hrozně ráda, jelikož pocitově si nechci nějak dlouho cachtat ve vaně, jakože já si dávám vždycky fakt jako horkou vanu, ale vím, že to není teď úplně dobrý, takže to jsem úplně vypustila. Ale mám doma takovou tu vanu na nohy, kde si můžete dát různý soli a olejíčky a tak a zapnete si buď masáž, bublinky nebo obojí, je to strašně super. Je to super a na ty nožky je to úplně bomba, mám to moc ráda. No a v neposlední řadě, co jsem si v posledních pár dnech dost oblíbila, je taková ta nahřívací dečka. Vždycky si to hodím na jakoby horní stranu zad a tak 20 minut to tam nechám a je to hrozně příjemný, hrozně uvolňující, takový to suchý teplo a na ty záda bolavý je to fakt dost dobrý, takže doporučuji. Ještě bych teda chtěla říct jednu věc, která se mi teda vůbec nelíbí. Začala jsem používat jednu přírodní kosmetiku, která je úplně mega super, ale jak vidíte, hormonům neporučíte. Prostě tak. A nesedím tady v kojící podprsence, mám na sobě takovýhle pohodlný tílko, takže jenom pohodlný věci teďko. Tak, to by bylo k tomuhle videu asi všechno. Já doufám, že jsem na nic nezapomněla, jestli jo, tak vám to samozřejmě řeknu v dalším vlogu. Těším se na příští týden na tu masáž, jak jsem říkala, a těším se, jak to bude dál pokračovat, zatím to utíká dobře a už se těším, ale taky na ten závěr, že jo? Ne, dělám si srandu, užívám si to. Já děkuju za pozornost a chci vám popřát další krásný týden, sluneční prázdninový. Mějte se fajn, ahoj!